Měl by to být zakladatel a ředitel Art Prometheus Jakub Vedral. Tak to je světně. Já vás takhle všechny na dálku vítám. Já jsem v dobrovolné karanténě, ale ne z důvodu covidu, ale z důvodu toho, že mám zvýšenou teplotu a rýmu. Mám normálně chuť a čich a všechno, takže covid to není, ale nechtěl jsem na vás nic prsknout. Tak jsem si to takhle zkomplikoval celý, protože místo abych viděl vaše tváře, tak teď vidím pana moderátora, tak teď vás tady vidím. Já vás všechny moc zdravím a já jsem si vás tady všechny vyslech a jak jsem pochopil, tak jsem individuální host, který může mluvit trošičku volněji asi o čem chce. A já jsem vlastně úplně ve stručnosti připravený vám představit, co je vlastně Art Prometheus, ale i trošičku, co je společnost Artprom. A pak bych se rád dotknul nějaký problematiky grantů. A já vím, že tam jsem zaslechl od Petra Prokopa, že je zakázaný slovo covid, ale já se mu nějak nemůžu vyhnout, takže já se mu určitě věnovat aspoň malilinko budu. My jsme před 10 lety téměř, v roce 2001, založili spolek Art Prometheus, který si vzal za cíl věnovat se vlastně kultuře, především divadlu, a to úplně v čistě neziskové formě. Snažili jsme se vlastně vymýšlet a vytvořit nějaký producentský systém divadla, což v nezávislém divadle bylo tehdy asi docela jako ojedinělý, nebo možná je to ojedinělý svým způsobem doteď. Snažili jsme se vlastně vysvětlit a ukázat, že i produkce, divadelní produkce může být a měla by být brána jako svébytný umělecký žánr. Takže já se jako vystudovaný, byť pouze bakalář divadelní produkční, považuji svým způsobem za umělce. Postupem času, kdy jsme zjišťovali, jak to funguje, pracovali jsme s celou řadou divadel, ať to bylo Continuo, Teatr nebo Gofronta, jezdili jsme po světě, získávali jsme nějaké vlastní zkušenosti, vlastní vize, kam ty věci posouvat dál, tak jsme začali realizovat čím dál tím víc našich vlastních projektů, už producentských, a taky se nám začalo stávat, že nás začaly oslovovat různé společnosti, i klidně z komerčnějšího sektoru, a chtěli po nás, abychom pro ně připravili nějaký hezký večer, abychom pro ně odvedli nějakou práci. A mnohdy se nám stalo, že ti zatvrzelí umělci z těch divadel, teď to nemyslím nějak špatně, prostě nebyli ochotní takovouhle věc dělat. A mně to přišlo, že je to správný to dělat, protože ten svět umění se světem biznesu je prostě potřeba propojovat. A dospěli jsme k tomu, že jsme vlastně před téměř 10 lety, v roce 2011, založili společnost Artprom. Artprom je SROčko, a ta společnost Artprom se teda věnuje spíše tomu, že vyvážíme nějaké naše věci, naše projekty do zahraničí, což teď bohužel taky nemůžeme. A věnuje se tomu, že pomáháme různým firmám, i opravdu velkým firmám, ať jedna s konzultacemi, jak mají vypadat jejich společenské akce, a pomáháme jim i ty akce potom realizovat tak, aby všude nespívala Lucie Bílá a Helena Vondráčková, nic proti nim. A vlastně nám to dává obrovskou svobodu v tom, že si můžeme vlastně tvořit trošičku tak, jak chceme. Ty peníze, které jsme schopní generovat, jsme schopní i investovat do dalších našich kulturních projektů, do našich vizí a snů. Takže, protože se zabýváme hodně... 3 minuty, jakože ještě nebo už?
Jakože 3 minuty do konce. Vlastně jsme dospěli k tomu, že jsme schopní být z 80% vlastně nezávislí na grantech a na grantové politice, což považuji za velikánský úspěch. Zároveň těch 20% je pro nás hrozně důležitých, protože díky nim můžeme realizovat náš milovaný festival pouličního divadla za dveřmi a můžeme pomáhat jednotlivým divadelním souborům k tomu, aby mohli tvořit. Nicméně pro nás ty granty jsou něco jako investiční pobídka. Já mám hrozně rád, když vidím, že grantové peníze pomáhají k tomu, že vzniká něco, co je udržitelné, že vzniká něco, co má do budoucna smysl, co může oslovovat širší veřejnost a že ty peníze jsou investované nebo použitý tak, aby vlastně i veřejnost viděla, že přináší nějakou hodnotu. A bohužel si myslím, že je tohleto trošičku problém a že ne úplně všichni se k tomu staví stejně. Myslím si, že tohle je nějaký problém grantové politiky, o kterém bychom se mohli dlouze bavit. A teď se dostávám k tomu, že přišel covid a ten covid nás hrozně zasáhl. A já teď musím říct, že jako organizace jsem strašně rád za těch 20%, který z těch grantů máme, protože to je v tuhle chvíli 20%, který nám tento rok tvoří třeba 80% vůbec našeho hospodaření. Ta práce na tom jiném poli je na tom opravdu hodně špatně a ty lidi jsou na tom opravdu hodně zle. Tím, že došlo k tomu výpadku šílenému, tak spousta profesí, jako jsou technici a tak nemá vlastně vůbec žádný příjmy. Já v tuhle chvíli chci určitě poděkovat Hance a Třeštíkovi a Jirkovi za to, jak se k tomu postavila Praha nebo celému magistrátu. Je to jako skvělý. My jsme si vymysleli projekt Art Parking, parkovali jsme auta, dělali jsme kulturu. Praha nám pomohla nám hrozně rychle, bylo to fajn. Určitě chci poděkovat i Ministerstvu kultury, protože je skvělý, že se povedlo vyhádat na vládě vlastně dohromady 1,9 miliardy korun. Jenomže bohužel, už se o tom zmiňovala Marta Smolíková, bohužel ty programy jsou napsaný úplně nešťastně. Jak program COVID Kultura MKČR, tak program COVID Kultura MPO. Bohužel ty peníze jsou nevyčerpatelné a bylo by úplně skvělé, kdyby se ty peníze nemusely vracet a kdyby se napsaly další výzvy, které budou otevřenější. Jo, tak, to já si všechno už prý nemůžu. Tak mějte se tam krásně. Moc děkujeme. Jakub Vedral.